Již na konci listopadu se na základní škole Krátká uskutečnily sportovní závody v rámci akce Česko vesluje. Veslařská akce, která byla v loňském roce, se uskutečnila, je to celorepubliková akce, která se uskutečnila, její finále se uskutečnilo v Račicích, kde byly vlastně ty nejlepší školy vlastně z různých měst, asi podle toho, kdo se do toho akce zapojil. Je to taková motivační akce, proto asi si myslím, aby začaly děti sportovat z těch škol a aby se přiblížil ten veslařský sport té široké veřejnosti, což asi běžně není. V loňském roce se Česko vesluje, nebo ty školní kola, uskutečnili přímo na školách, to znamená na jednotlivých školách zvlášť, a v letošním roce jsme se domluvili s pořadatelem Česko vesluje, že uděláme společnou akci pro všechny školy v Klášterci nad Ohří, včetně vyhlášení výsledků a v podstatě i s publikem, který nezávodili, tak ty nám tady fandili. No. Byly to 6., 7., 8. třídy, to bylo vlastně na popud organizátora a já si myslím, že to je asi ohledem na to, že tyto jsou perspektivní pro to, aby třeba do budoucna vstoupili do nějakých těch veslařských oddílů, tyto žáci. Uskutečnilo se to u nás ve škole v Krátké, v tělocvičně, a byli tady vlastně ze školní, z petlerské školy a byly tady týmy jak chlapců, tak dívek, tak smíšené týmy. Byly to osmičlenné týmy, které závodily a závodilo se na 2 kilometry, kdy každý žák z toho osmičleného týmu jel těch 250 metrů, spočítalo se do toho výsledku nejen to veslování, ale i ta obměna těch závodníků, kteří se snažili samozřejmě co nejrychlejší i vyměnit v té pozici toho veslaře. Tak. 2 veslovací stroje přivezli organizátoři soutěže, 2 si základní škola Krátká zapůjčila z místního gymnázia. Jeho studenti mimochodem v loňském roce celou soutěž Česko vesluje vyhráli v kategorii škol. Závodu na základní škole Krátká se studenti gymnázia a střední odborné školy bohužel nemohli z organizačních důvodů zúčastnit. Zvítězila základní škola Krátká, ale výsledky byly vyrovnané a základní škola školní a petlerská byly vyrovnané na 2. a 3. místě. Tak je to dáno, jak už jsme se bavili, nebo říkal, jak jsem říkal, tím, že naše škola má největší počet žáků, tím pádem má největší výběr vlastně z těch, kdo jsou zdatní, vlastně se dá říct. No. V roce 2018 obhájil trialista Tomáš Jindra mistrovský titul v kategorii juniorů. Cesta za titulem ale nebyla jednoduchá. Kláštereckého závodníka trápily především zdravotní problémy. Měl jsem problémy se zádama, takže jsem musel dost často odpočívat mezi závodama, takže ten trénink nebyl takový, jaký bych si představoval, ale nakonec jsme to nějak zvládli. Trialový seriál se skládá z 2denních závodů na zajímavých místech celé České republiky. První den určuje pořadí závodníků výsledek minulého závodu. Druhý den se startuje podle výsledku předešlého dne. Samotné závody neprobíhaly pro Tomáše Jindru zrovna ideálně. Jeden závod jsem ani nedojel, protože jsem si udělal něco s nohou. Natáhl jsem si vazy v noze, takže jsem musel skončit. Jen tak jsem dojel první den a druhý den jsem už musel jet pryč. Poslední závody, ty se mi docela líbily, trať byla pěkná. Celkově to tak nějak sedalo, že se docela dařilo. Naštěstí pro Tomáše Jindru se pořadí závodníků určuje počtem bodů získaných v jednotlivých závodech a ne počtem vítězství. Kvůli zdravotním komplikacím klášterecký závodník do posledního závodu ani nenastoupil a prožil jej v nemocnici. Díky zisku bodů v minulých závodech ale nakonec přeci jen cenou trofej získal a přes všechny komplikace stanul na stupních vítězů při slavnostním předávání pohárů v Praze. Byla to úžasná zkušenost, potkali jsme tam i různý jiný mistry, takže bylo hezký si s nima popovídat, jaká ta sezona byla a tohleto. Na začátku prosince se v Praze konal Mikuláš Cup, přátelský mezinárodní turnaj v karate, kterého se zúčastnili také závodníci karate klubu Klášterec nad Ohří a Kadaň. Jednalo se o poslední závod sezóny, kde šlo jen a především o získávání zápasových zkušeností. Naši závodníci se v mezinárodní konkurenci nestratili. Získali 2 kombinace a spoustu medailových umístění. Kombinaci získali Šárka Kortinová v kategorii dívek 10 až 11 let a Vladislav Kroutil v kategorii dorostu. Šárka Kortinová obsadila nejvyšší post stupních vítězů v kata a skončila 2. v kumite, kde prohrála pouze se svou klubovou rivalkou Anou Doležalovou. Ta vybojovala v kumite 1. místo. Vladislav Kroutil vyhrál v kata a byl 1. také v kumite. Kristýně Tesařové, jak se letos stalo již tradicí, kombinace utekla. Byla sice 1. v kata a 2. v kumite, ale její soupeřka ze státní reprezentace Adéla Jirásková byla 1. v kumite a 2. v kata a za této situace se kombinace neuděluje.
Další medaile pro kadeňsko-klášterecký klub karate získali David Vyhnálek, bronz v kata, Michal Málek, Ladislav Fronik a Daniel Bachorec, bronz v kumite. Daniel Bachorec navíc vybojoval stříbro v kata a zlatou medaili si z Prahy odvezla Kristýna Sekerová v kumite žákyň do 9 let. Kata tým ve složení Kortinová, Vyhnálek, Málek získal stříbro a kata tým Patíková, Kroutil, Tesařová dokonce vybojoval zlatou medaili.